Orky jsou spícími obry. A čeká nás zkáza, kdy svůj spánek přeruší. Miliony lidí žijí v jejich stínech, ve stínu nenadálé katastrofy. Avšak dokonce i obři vzdálení a zapomenutí se mohou z nenadání probrat k životu. Studiem historie dospějeme k poznání, že se sopkami musíme počítat i v budoucnu. Vulkanologové, klimatologové a geologové, ti všichni se chtějí poučit ze skáz, které nás potkali, aby mohli v budoucnu zachránit lidské životy. Svým způsobem jsou kráskou i zvířetem. Jsme schopni se před nimi chránit? Není žádná záruka, že budeme vždy schopni předpovědět tyto události. Lidé budou umírat. Istanbul je největší evropskou metropolí. Žije zde více než 14 milionů obyvatel. Hrstka z nich však ví, že právě sopečná erupce utvářela osud tohoto města. Minulost ukazuje, co čeká mnoho měst po celém světě. Nezáleží totiž, jak daleko se sopky nacházejí. Nikdo není v bezpečí. Roku 541 našeho letopočtu se Istanbul nazývá Konstantinopol. Populace hlavního města Byzantské říše je decimována morem. Umírají miliony. Císař Justinián a s ním i celá země propadají zoufalství. V říši se ujal vlády neviditelný nepřítel. Vaše výsosti, vzduch, který dýcháme, je zlý. Městem se šíří zkáza. Jaký máte plán? Ti, kdo jsou počestní, se nemají čeho obávat. Zeptejte se Boha, za co nás trestá. Ulice jsou plné mrtvých těl. Jaký je důvod našeho utrpení? Odpověď na tuto otázku bude možná odhalena o 1500 let později a více než 3000 kilometrů severněji. Malý mezinárodní tým badatelů postavil své stany ve východním Grónsku. Jsou zde, aby zkoumali podnebí minulosti. Johannes Freitag z Institutu Alfreda Wegenera doufá, že získá informace o tom, jak se změnilo podnebí v průběhu posledního tisíciletí. Rád si vidím. Hledá náhlé změny podnebí. Grónsko je nehostinná země. Dokonce i v létě mohou teploty klesnout na minus 18 stupňů Celsia. Tady, na míle daleko od civilizace, je ideální místo k vrtání ledových jader. Led je zde tenký, proto jsou zde stovky tisíc let klimatické historie ukryty v hloubce pouhého půl kilometru. Přesná poloha vrtu je klíčová. Pokud se v horních vrstvách vyskytnou jakékoliv anomálie, je třeba vrt přesunout. Jde to dolů až po tuto vrstvu. Tady můžete vidět roztátou vrstvičku. Je to znovu zmrzlá voda z loňského léta a pod ní je ledový masiv.
Vrstvy v ledu jsou jako kruhy na kmeni stromu. Je důležité, aby se při získávání neporušily. Roční vrstva měří asi 0,5 centimetru. Badatelé tak pomalu postupují zpět v čase. Ale jednou za čas se musí práce přerušit. Vrták se nesmí přehrát, jinak by led roztál. Tým již dosáhl vrstev odpovídajících času Byzantského moru. Poskytne led odpověď na otázku, co způsobilo nákazu? Teď. 30. 50. Elektrická vodivost jádra potvrzuje podezření. V 6. století našeho letopočtu se led výrazně změnil. V atmosféře došlo k významnému zvýšení koncentrace síry. To musí být vrchol sopečné aktivity. Je vysoký a nalézá se asi v 10 centimetrech ledu. To odpovídá 2 roku. Nejsme si úplně jistí časovým obdobím, protože nemáme určené přesné stádí ledu. Sopky jsou živeny žhavým zemským jádrem. Magma, poháněno tímto teplem, pomalu stoupá ze zemského pláště a akumuluje se v tenké zemské kůře. Roztavené horniny sebou nesou na povrch také směs jedovatých plynů. Mohla za tajemnou epidemií stát erupce vulkánu? Než bylo město zasaženo neznámou nákazou, obloha potemněla. Existují přímé záznamy datovány k roku 536. Celé měsíce bylo slunce slabé, jak v létě, tak i v zimě. Všichni se bojí, že už se nemusí ukázat. Víno je kyselé a sklizeň ubohá. Napadlo tolik sněhu, že začali umírat ptáci. Jakoby se na zemi otevřely brány samotného pekla. Historik Misha Meyer z Tübingenské univerzity analyzoval záznamy, aby pochopil, co se tehdy přesně událo. Během 6. století našeho letopočtu si obyvatelé lehce všimli čehokoliv, co se lišilo od normálu. Je to způsobeno fatalistickým myšlením, které bylo tehdy velice rozšířené, a také čekáním konce světa, což pěstovalo myšlenky blížící se záhuby. Vše bylo znamení. A toto neobvyklé počasí je v tom pouze utvrzovalo. Učenci předpověděli konec světa na začátek 6. století. Veškeré změny prostředí proto byly viděny jako znamení příchodu soudného dne. A změny se v skutku blížily, avšak byly jiné, než lidé očekávali. Jsou to svědectví téměř zapomenuté katastrofy. Její příčina se zdá být nezjistitelná záhada. Země samotná ničí život na svém vlastním povrchu. Sopky totiž do ovzduší chrlí nejen popel, ale také sirnaté plyny. Masivní erupce vyvrhnou síru do výšky až 1 kilometr. Tam se poté smíchá s vodou.
Tak se vytvoří vrstva mraků, tvořená kyselinou sírovou, která nepropustí téměř žádné sluneční záření. Jeden z nedávných příkladů ukazuje, jaké následky tento jev má. V roce 1815 se v Indonésii probudil vulkán Tambora. Samotná erupce trvala pouhé 3 hodiny. Během této krátké doby však stihl popel a proud prachu zabít asi 10 000 obyvatel. Avšak její oblaka si vyžádala daleko více životů po celém světě. V této době již byla informační dálnice vyvinutá natolik, že se zprávy o katastrofě dostaly do Evropy. Krátce na to byly následovány síro. Mraky zabarvily oblohu do sytě rudé barvy. William Turner zachytil na svých obrazech dechberoucí západy slunce. Avšak tato nádhera je předzvěstí zkázy. Co následuje, jsou mrazy, špatné úrody a největší hladomor 19. století. Můžeme se pouze domnívat, kolik lidí přišlo následkem sírových mračen po výbuchu Tambory o život. Ve světovém měřítku si sopka vyžádala zřejmě 10x více obětí než samotná erupce v Indonésii. V Německu bylo mnoho rodin nuceno opustit své domovy. Ledová jádra jsou podrobena analýze v institutu Alfreda Wegenera v Bremerhavenu. Budou podezření o vulkanické erupci v 6. století ve století záhadné nákazy potvrzeny? V chladných komorách jsou uchovávány stovky vzorků. Je zde uskladněno více jader než kdekoliv jinde na světě. Až doteď nebyla nalezena sopka, která mohla změnit klima 6. století. Chceme zrekonstruovat klima celé planety, abychom tu skládačku postavili. Proto máme ledová jádra ze všech koutů světa. Analýza grónského jádra je pozitivní. Stopy síry skutečně pochází ze 6. století. Ve stejné době dorazilo do Konstantinopole chladné počasí. Předtím neznámá sopka zakryla severní polokouli mrakem síry. Ale vědci mají další podezření. Mohlo se stát, že během pár let vybouchla ne jedna, ale 2 sopky. Skutku, laboratorní analýza objevila, že o pár centimetrů dál se nachází 2. indikace výskytu síry. 2. sopka zamořila ovzduší jen pár let po první a epidemie následovala tuto erupci. Erupce zanechala stopy na severním i na jižním pólu. Sopka, která je vychrlila, se proto musí nacházet někde uprostřed, blízko rovníku. V El Salvadoru leží, okolnímu světu skrytá, Ilopango. Stopy po jejím výbuchu již dávno zakryla vegetace a deštný prales. Robert Dool z Univerzity v Austinu v Texasu se specializuje na studium historických ekosystémů. Je přesvědčen, že sopkou zodpovědnou za klimatický chaos 6. století je Ilopango a pátrá po důkazech, které by to potvrdili. Jezero je ve své podstatě sopkou. Můžete tady vidět hranici celé oblasti, která najednou explodovala, když se sopka před 1500 lety probudila. Místo toho, aby tady byla jediná šachta, skrz kterou by láva proudila, je zde šachet několik. A všechen materiál byl vyvrhnut explozivně. Erupce musela být masivní. Celou oblast pohřbila pod několikametrovou vrstvou popelu. Sopečný popel nemá příliš společného s popelem obyčejným. Je to jemně roztroušená hornina. Síla exploze
rozervala ohromné množství lávy a změnila ji na prach. Nacházíme světle zabarvený popel. Je to pro mě vzrušující, protože to znamená, že obsahuje hodně křemíku. Proto můžeme říct, že došlo k explozi, která proběhla v geologickém okamžiku. Mohla trvat den nebo dva, každopádně bylo vymrštěno ohromné množství materiálu a všechen najednou. To vypovídá o síle a velikosti této události. Robert Dull se snaží zrekonstruovat přesné události erupce. Vykládá geologické stopy, které jsou pro většinu lidí neviditelné. Dokud obr spí, nic nenasvědčuje nebezpečí, které skrývá. Dokonce už tehdy byla sopka Calderové jezero. Magmatický krp leží pod zemí. Pomalu se v něm zvyšuje tlak, dokud nedosáhne kritické hodnoty. Plyny, které se uvolní v roztavených horninách, stoupají. Pára, vytvořená teplem magmatického krbu, se jako mlha snese na okolí. Až najednou vystřelí stěna magmatického krbu jako korek z lahve šampaňského. Jak padá vyvržený materiál zpět, pyroklastické proudy zaplaví okolí. Mraky popelu zahřáté až na 700 stupňů Celsia ničí vše, co jim přijde do cesty. Nejen, že se řinou přes okraje, ale proudí také údolími a přes horské pásmo. Existují odhady, že mohly na jistých místech vystoupat až do výšky 1500 metrů, alespoň podle geologů. Tomu nelze uniknout. Před pyroklastickým proudem se neutíká, ani se před ním neschovává. V pyroklastickém proudu se umírá. Je nepravděpodobné, že kdokoliv v okruhu 1000 čtverečních kilometrů mohl toto peklo přežít. Dnes poskytuje jediné svědectví o velikosti výbuchu – popel. Můžeme vypočítat sílu erupce změřením tloušťky vrstvy popelu. Nejen tady v kráteru, ale čím více uděláme měření dál od epicentra, tím přesněji odhadneme sílu exploze. K odhalení největších vulkánů světa se nedá spoléhat pouze na hledání na pevnině. Na lodi Meteor se plaví tým z kielského výzkumného institutu Geomar, který zkoumá oceánské dno v okolí Kap Verde. Na spodní straně dvoutunového závaží je ocelová trubka, která by měla být zaražená do dna. Tímto způsobem je možné získat vrtné jádro o délce až 9 metrů, avšak nesmí se natrefit na příliš tvrdý materiál. Gravitační vykrajovač se musí potopit do hloubky kolem 3,5 kilometrů, kde narazí na dno. Při rychlosti 1 metru za sekundu to může trvat i hodinu. Opět a zas nám vrt oceánských sedimentů odkrývá záznam o dříve neznámých sopečných erupcích. Dozvídáme se důležité informace o vlivu sopek na historii světa. Úspěch týmu byl nejistý, ale v 8 hodin ráno se naděje mění v jistotu. Vrtání bylo úspěšné.
smrtné pouzdro obsahuje vše, co bylo roztroušeno po oceánském dně, včetně sopečného popelu. Vulkanolog Stefan Kutterolf sbírá obdobné vzorky po celém světě. Dychtí po objevení velkých sopečných erupcí. Jakmile najdeme v jádru 10 vrstev popelu, zkoumáme, v jakém směru proudili. Pouze s touto informací můžeme učinit další závěry, například objem popelu dané erupce. Sedimentační jádra mají velkou výhodu. Kromě síry lze vystopovat přesnou sopku, z které popel pochází. Je to jako otisk prstu. Každá erupce je výjimečná. V institutu Geomar v Kielu se nalézají vzorky z celého světa. Popel z oceánského dna tak může být vystopován až k patřičné erupci. Stefan Kutterolf zde doručil několik sedimentačních vzorků z oceánského dna blízko pobřeží Střední Ameriky. Jejich původ lze zjistit již z pouhého tvaru krystalků popelu. Vulkanolog se domnívá, že tyto minerály jsou typické pro poslední velkou erupci sopky Ilopango. Přesné složení skutečně odhaluje, že popel pochází z El Salvadoru, přestože ho našel stovky kilometrů od něj na dně Tichého oceánu. Tímto způsobem můžeme určit korelaci vrstvy popelu v moři s erupcí Ilopangy. Zjistili jsme expanzi 1,2 milionu čtverečních kilometrů, což je čtyřikrát větší území než Německo. To potvrzuje, že erupce Ilopangy vyvrhla do atmosféry více popelu a plynu než jakákoliv jiná sopka za poslední 2 milénia. Dnes již na většině míst zakrývají popel budovy. Přesněji řečeno, hlavní město San Salvadoru bylo na nich přímo vybudováno, pouze 16 kilometrů od stále aktivní sopky. Nikdo na případnou erupci sopky není připraven a už vůbec ne na tak silnou erupci, jako byla ta poslední. V zemi jsou jiné, důležitější problémy. Přesto v okruhu 100 kilometrů od sopky žije 6 milionů obyvatel. V žádné zemi mezi Severní, Střední a Jižní Amerikou není větší hustota obyvatelstva než v El Salvadoru. Co to znamená? Je zde nedostatek půdy. Není tam místo pro všechny ty lidi. Takže abychom přesunuli celé město, jako je San Salvador, nebo obyvatele žijící na úpatí aktivní sopky, aby se přestěhovali, to je nemyslitelné, protože to je vše, co mají. Z toho důvodu je ještě důležitější prozkoumat dřívější erupce Ilopangy. Robert Dull chce prozkoumat oblast kolem jezera. Doufá, že najde regionální indikátory poslední velké erupce vulkánu, protože rozprostření popelu odhalí oblasti, které by mohly být v budoucnu ohroženy. Generace lidí se zde usídlili, aniž by tušili o existenci vulkánu. Obr dřímá již po celá staletí a nikdo si velkou erupci nepamatuje. Pocházela stopa síry v ledových jádrech skutečně odtud? Pokud se podíváte napříč údolím, uvidíte široké, relativně ploché údolí, velice bohaté na vulkanický materiál, který tady za tisíce let napadl.
Ten umožnil vznik této úrodné půdě. Není těžké vidět, co lidi na této oblasti lákalo. Zemědělství vymazalo další stopy po erupci. Díky tomu je téměř nemožné určit přesný čas erupce. Sopečný prach je tvořen anorganickými materiály, jako jsou kameny a kousky skla. Jejich stáří nelze určit. Robert Dull se proto musí spoléhat na zbytky živých organismů, které erupce zahubila. Dřevo je k tomu skvělým pomocníkem. Bylo karbonizováno ve spalujícím popelu, ale kvůli nedostatku kyslíku neschořelo úplně. Tak je možné určit přesnější čas erupce. Je to časová kapsle. V tomto popelu je uchován přesný okamžik erupce. Když vykopáváme tohle dřevo, ty nejmenší kousky, které najdeme, i velké kmeny, jakékoliv kusy dřeva, které z popelu vytáhneme, ty mohou být přímo spojené s časem erupce. Toto jsou pro Roberta Dulla a jeho spolupracovníky vzácné okamžiky radosti, protože karbonizované dřevo obsahuje chemické složky, které se během let postupně rozkládají. Čas úmrtí stromu může být určen v laboratoři pomocí míry rozkladu. Tyto vzorky nám pomohly zúžit časový interval ze 120 let asi na 20. A můžeme téměř jistě říct, že erupce Ilupangi nebyla událost 5. století, ale raného 6. století. Po erupci následovala 15-letá vlna chladného počasí, která dosáhla až ke Konstantinopoli. Jakmile dorazila, neznámá nákaza se dále rozšířila. V beznaději se lidé otáčí k náboženství. Císař Justinián dokonce přikazuje nucené křty, aby utišil údajný hněv boží, ale zbytečně. Stále více obyvatel trpí nákazou a umírá. Nemoc se šíří z Asie až do východořímské říše a z ní pak do Evropy. Její stopy vedou až do Mnichova. V předměstí Ašhajmu umírá za krátkou dobu tolik lidí, že se těla dávají do masových hrobů. Zde však čas vymazal téměř všechny stopy. Jediný přežívající důkaz lze vyčíst pouze ze zubů obětí. Holger Scholz z Institutu mikrobiologie německých armádních sil doufá, že vyřeší hádanku užitím forenzních metod. Speciální oblek chrání vzorky před kontaminací. Stačí jeden drobek kůže a vzorky DNA mohou být při analýze znehodnoceny. Vědcům se podařilo izolovat genetickou substanci. Patří bakterii, která má na svědomí nejsmrtelnější infekci v historii lidstva. Yersinia pestis, neboli mor. Ochlazení, které se tehdy událo, jenom dále oslabilo populaci. Vznikly tehdy obrovské hladomory. Lidé umírali na nedostatek potravy. Dokonce i krysy, které hrály důležitou roli v přenosu nákazy, se stáhly do měst, kde ještě zbývalo nějaké jídlo. A přesto přicházeli další lidé do kontaktu s nemocí. Morová bakterie se ve skutečnosti živí krví hlodavců. Lidé se nakazí blechami. Jakmile změní blecha hostitele, přenese patogen. Riziko infekce se tak zvyšuje při setkání s jakýmkoliv zvířetem, se kterým je člověk v kontaktu. Das
O hygienu se nedbalo. Imunitní systém byl zesláblý. To všechno jen posílilo expanzi patogenu, což zase stálo životy milionů lidí. Daleko na západě změní výbuch Ilopangy klima. Přichází hladomor a obyvatelstvo tak může mor snadněji zdecimovat. Nákaza může zasáhnout kohokoliv. Nezáleží na postavení ani majetku. Následuje panika a chaos. Všechno jídlo došlo. Císař již nedokáže udržet řád. Fakt, že byl morem nakažen samotný císař, jenom zvýšil nejistotu a pokud si jej někdo vyložil jako boží záměr, vnímal jej zřejmě jako císařův trest, což vedlo ke ztrátě legitimity vlády Justiniana. Dokonce i císař, kterého lidé vnímají jako vtělení boha, byl nakažen morem. Z pohledu délky lidského života jsou výbuchy sopek, které mohou změnit podnebí, extrémně vzácné. Tak vzácné, že se na jejich hrozbu zapomíná. Přesto se v minulosti vyskytují. V roce 2014 se nebezpečí přiblížilo. Na Islandu začala sopka Barbarbunga soptit lávu po několik měsíců. Stále ještě vypouští do ovzduší 35 000 tun oxidu siřičitého. Zatím nikdo netuší, co se bude se sopkou dít a kdy erupce skončí. Sopka se nachází pod největším evropským ledovcem. Jakmile se láva přiblíží k ledu, hrozí nebezpečí výbuchu vodíku. Kdyby se tak stalo, plyny by byly vymrštěny ještě výš. Island je blízko západní Evropy. Síra by se mohla dostat až na území Německa, dokonce i bez takové exploze. Jeden pohled do minulosti odhalí možné následky. Zima roku 1784 byla jedna z nejtvrdších ve střední Evropě. Následujícího jara voda z roztátých ledů zaplavila řeky. Záplava zbořila mosty a velké množství půdy zmizelo. Ve Würzburgu a jiných městech byly rozsáhlé povodně. Kolín hlásil vodu vysokou 14 metrů, největší úroveň vodní hladiny, jaká byla naměřena. Dokonce i na začátku erupce jsou sopečné plyny unášeny k západní Evropě. John Gretton, zeměpisec univerzity ve Walesu, shromáždil soudobé svědectví. 25. června 1783 se lidé napříč západní Evropou probudili do jiného světa. Ze stromu opadalo listí a ve vzduchu byla silně cítit síra. Příčinou pohromy byl islandský vulkán Laki. Obrovská díra v zemi, která produkuje více než 6000 kubických metrů lávy za sekundu. Během 8 měsíců vypustil do ovzduší asi 120 milionů tun oxidu siřičitého, který doputoval k západní Evropě, kde změnil podnebí. Dochovaly se jasné popisy lidí, kteří měli problémy s dýcháním, zažívali nepříjemný tlak, bušení srdce, záhadné horečky a náhlý silný průjem. Existují teorie, podle kterých je erupce Laki zodpovědná za francouzskou revoluci. Od té doby je Laki neaktivní. Co by se stalo, kdyby se opět probral k životu? Dnes je atmosféra znečištěná mnohem více než při poslední erupci vulkánu Laki. Výpočty ukazují, že dnes umírá 430 tisíc lidí předčasně kvůli vlivu prachových částic. Továrny a doprava znečišťují okolí nejen emisemi oxidu uhličitého, ale také velmi malými částicemi ve vzduchu. Sopečné plyny by zatížily atmosféru ještě více. Vědci vypočítali, že pokud by se tak stalo,
umíralo by dalších 140 tisíc lidí ročně. Cílem Spolkového úřadu ochrany občanů a pomoci při katastrofě je zorganizovat rychlou záchranu v časech krize. Christoph Unger stojí v čele této instituce. On a jeho spolupracovníci vyvíjejí strategie pro případy krize. Jsme připraveni čelit vzdálené sopečné erupci? V tuto chvíli nejsme připraveni na plyny a prach, které by mohly zasáhnout Německo. Nemáme žádný záložní plán. Avšak důsledky vulkanické zimy jsou srovnatelné s dnešními extrémy podnebí. Nástup ochlazení by mohl mít dalekosáhlé důsledky, jak ukazuje Münsterland. V roce 2005 zde byla sněhová bouře, která sebou přinesla půl metru sněhu. Pod jeho tíhou se lámaly elektrické sloupy a pásy země byly uvrženy do temnoty. Asi 250 tisíc lidí bylo bez elektřiny, někteří i po celé dny. Byla to relativně neškodná událost. Výpadek na větším území by však byl katastrofální. Žádné rádio, televize, ani počítače. Peníze dochází, takže si ani nic nekoupíte. Benzínky potřebují elektřinu, aby mohli tankovat benzín. Bezpečnostní systémy by nefungovaly. Mělo by to ohromný dopad na celou společnost. V posledních letech muselo Německo opakovaně bojovat s mrazy a záplavami. Avšak nikdy v takovém rozsahu, jaký nastal po výbuchu vulkánu Laki v 17. století. V takovém katastrofickém případě by nebezpečí nemocí vzrostlo. Co by se stalo, kdyby onemocnělo 30% populace? Nastal by problém se zásobováním, protože linky by se zhroutily. Byly by problémy s bezpečností. Úřady by byly napadnutelné, alespoň tam, kde by nebylo dostatek lidí k hlídání. Další otázkou by bylo, kdo by měl být vakcinován a kdy. Kdo by obdržel už tak malé zásoby vakcíny? To by mělo dopad na celou společnost. Obyvatelstvu Konstantinopole se příliš nedaří. A to, že neznají příčinu nákazy, v nich vzbuzuje strach. Nákaza dostává město na kolena. Není to jenom tím, že jsou lidé nemocní, ale začíná se hroutit samotný systém. Lidé panikaří, společnost se rozpadá. Byl nedostatek obyvatel a vojáků, aby mohli ochránit území a města říše. Mor si vyžádal až příliš mnoho obětí. Příliš mnoho lidí zemřelo. A není to jen vliv na zdraví obyvatel. Mor decimuje vojáky i daňové poplatníky. Důvěra ve stát se otřásá v základech. Dokonce ani po 100 letech nedokáže říše čelit vlně Arabů. Takto mohla erupce Ilopangi zvěstovat konec starověku. Od dob Justiniana se světová populace rozrostla na více než 7 miliard obyvatel. Více než polovina z nich žije ve městech a je závislá na dopravě, obchodu a telekomunikaci. Můžeme všechny tyto lidi ochránit v případě sopečné erupce s globálními důsledky? Na světě je minimálně 1500 aktivních sopek, avšak pouze 100 z nich jsou pod dohledem observatoří. Poslední erupce zbylých sopek ani nejsou známy. Ale i když jsou sopky dobře monitorovány, výbuch je těžké předpovědět.
Dokonce i zkušení vědci se mohou splést. V roce 1993 provedl mezinárodní tým výzkumníků měření na vrcholku kolumbijské sopky Galeras. Mají dobrou náladu. Nikdo nevěnuje pozornost mlze, která zahalila výhled na kráter. Během okamžiku jsou vědci zaskočeni výbuchem vodíku. Skály a drobné úlomky vyletí do vzduchu. Část skupiny je stále uvnitř kráteru. Pro oněch 9 lidí není žádná naděje. Ostatní jsou vážně zranění. Výlet se proměnil v noční můru. Pouhé 2 měsíce poté došlo k další erupci. Tentokrát zasáhla i výzkumnou stanici, která byla během první erupce v bezpečí. Dokonce i v dnešní době ve vyvinutých a bohatých zemích není úroveň připravenosti dostačující, abychom zvládli tak vážnou událost. Nezáleží na tom, kolik máme přístrojů, kolik naměříme malých zemětřesení a vyzdvižení země. Nemusí se nám vždy podařit tyto erupce předpovídat. I když vědci ví, že k erupci dojde, budou vědět, jak proběhne? V roce 1980 oznámila hora St. Helens svou erupci díky několika otřesům. Je situována na západním pobřeží Spojených států, blízko velkých měst Seattlu a Portlandu. Richard Wade z amerického geologického průzkumu byl svědkem exploze. Jako ostatní si i on myslel, že ví, co se stane. Koncem března měli všichni v hlavě slovo boule. Sopka se značně zvětšila a byla tak strmá, že si mnoho lidí myslelo, že dojde k sesuvu. Všichni si mysleli, že dojde k sérii menších sesuvů. Došlo by k varování a lidé by mohli utéct. Že dojde k erupci, bylo oznámeno v novinách, což přilákalo mnoho diváků. Poté však hora St. Helens vybouchla naprosto neočekávaně. Zemětřesení sesunulo celý severní svah. Hora explodovala v důsledku ztráty tlaku. Bahno a kameny se hrnuly dolů. Nikdo to nečekal. Hrnulo se to skrz jeden hřeben do údolí. A pak přes druhý hřeben a hrnulo se to dál. 20 kilometrů, 30 kilometrů. Nevím ani, jak daleko se to dostalo. Mrak popelu a sesuv bahna zastihli lidi. 57 lidí zemřelo. Mezi nimi i vědci, kteří špatně odhadli sílu erupce. Okolí bylo pokryto prachem. 540 milionů tun se rozprostřelo na území větším než Nizozemí. Až za několik týdnů je jasné, co se stalo. V sopečném kuželu zela obří díra. Zpustošené území u otvoru zabírá 600 čtverečních kilometrů. Pro srovnání, erupce Ilopangi v 6. století byla 10x větší. Víme, že moderní věda dokáže částečně předpovědět,
kdy se podobná událost může stát. Ale nikdy jsme nebyli testováni na úrovni, jakou byla Ilopanga. Nikdy jsme nezažili tak masivní erupci v blízkosti hustě obydlené oblasti. Co by se stalo, kdyby se to odehrálo blízko Seattlu nebo Neapole? Byla by naše technologie dost dobrá k evakuaci? Poblíž aktivních vulkánů leží více než 67 velkých měst. To je více než 116 milionů obyvatel, žijících nebezpečně blízko těchto obrů. Jenom v Tokiu, ve stínu hory Fuji, žije 37 milionů lidí. Její poslední velká erupce se odehrála před více než 300 lety. V geologickém měřítku to není ani mrknutí oka. Kdyby hora vybouchla, popel by vyřadil veškerou městskou infrastrukturu. Situace v Seattlu není o mnoho lepší. Vědci považují horu Rainier za spícího obra, který se může kdykoliv probudit. Dokonce ani Evropa není v bezpečí. Samotná hora Vesuv může zničit celou Neapol. Ale v neapolské zátoce je ještě mnohem větší magmatický hrb. Vulkán Soufriere Hills blízko Plymouthu, hlavního města karibského ostrova Montserratu, může odhalit možné důsledky výbuchu sopky v blízkosti města. Než bylo město několikrát pohřbeno popelem, žilo zde 4000 lidí. Dnes tady není téměř nikdo. Z Plymouthu se stalo město duchů. Výbuchy sopek jsou globální hrozbou. Jejich probuzení však poskytuje i nové možnosti. S každou novou erupcí se vědci dozví něco nového. Jedním z takových případů je i hora St. Helens. I když jsou všechny sopky jedinečné, některé z výsledků se mohou aplikovat na jiné sopky. Tady se v mnoha ohledech zrodila moderní vulkanologie. Hlavně díky některým zvláštním okolnostem. Třeba ten sesuv půdy. Na světě je 400-500 vulkánů, které zaznamenaly sesuv půdy, a víme to díky tomu, co se tady stalo. Jen před pár lety vyvinula mladá geoložka převratnou metodu. Dovoluje nám předpovídat sopečné erupce mnohem přesněji. Experti z amerického geologického průzkumu se dnes chystají letět několikrát k vrcholu hory. U úpatí je 30 stupňů ve stínu. Nahoře se však budou muset potýkat s mnohem nižšími teplotami. Angela Diefenbachová monitoruje sopku ze vzduchu. Nejdůležitější pro ní je, že metoda je jednoduchá, flexibilní a dostupná, a to i pro rozvojové země, kde nejsou sopky monitorovány pravidelně. Můžete namířit a fotit foťákem nebo mobilem. Jenom se musíte ujistit, že má vaše čočka dobré vlastnosti. Například GoPro není vhodné, protože byste měli velké radiální zkreslení, což by se zaneslo do vašeho modelu. Právě teď je zde špunt ze studené lávy, který ucpává sopku. Takzvaný lávový dom je nebezpečný, hromadí se v něm totiž napětí. Jakákoliv změna povrchu by mohla znamenat možnou erupci. Angela fotí své fotky z pečlivě zvolených úhlů.
Genialita tohoto nápadu tkví v tom, že tyto fotky formují základ, pomocí kterého i počítač vygeneruje 3D model sopky. Pokud pak porovná data z dřívějších letů, ihned může zjistit i nepatrné změny. Tuto metodu lze aplikovat dokonce i během erupce, protože mnohdy se až v posledních momentech můžeme dozvědět, jak se budou tito obři chovat. Tento konkrétní dům nepředstavuje velké riziko, protože výbuch byl pomalý a když k němu došlo, byl chladný, ale jiné domy u jiných sopek mohou skolabovat, ať už kvůli erupci nebo gravitaci. A když skolabují, mohou vyprodukovat pyroklastické proudy. Hora St. Helens je velice dobře monitorovaná. Ale je mnoho jiných spících obrů, kteří jsou těžce dostupní. Například pod Demokratickou republikou Kongo vře lávové jezero. Nyiragongo leží uprostřed země rozvrácené občanskou válkou. A přestože mohou tito obři ležet v řídce obydlených oblastech, jako je Tavurvur v Papui Nové Gvineji, sírový spád může zasáhnout jakýkoliv kout světa. Proto je metoda Angely Diefenbachové tak přínosná. Pomáhá odhadnout rizika. Ale vědci mohou ostatní pouze včas varovat. Erupci zabránit nedokážu. Uprostřed velkých měst se může zdát, že nemůžeme být ve větším bezpečí. Avšak historie ukazuje, že věci nejsou takové, jaké se mohou zdát. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2017. Všude na světě žijí lidé. A ať se nacházejí kdekoliv, všude jsou ovlivněni přírodními podmínkami, ve kterých žijí. Tady pod sopkou Pinatubo na Filipínách žiju od narození. Jmenuji se Filip a jsem pastorem ve vesnici Sapang Bato na ostrově Luzon. Mojí hlavní povinností je starat se o duše vesničanů, ale samozřejmě, že dělám všechno, co je potřeba. Třeba učím děti číst. A také je učím, aby se měli rádi. To je zvlášť důležité. Vždyť žijeme v neustálém nebezpečí sopečného výbuchu. Na březích Tichého oceánu se nalézá více než 5000 vulkánů. A co to je vulkán? Je to jednoduché. Vulkán je vlastně díra v zemi. Otvor v zemské kůře, jímž se na povrch z hlubin desítek až stovek kilometrů dostávají roztavené horniny, plyny, kapaliny, kameny a popel. Kolem něj se vyvržené horniny nakupí, až vznikne hora, kterou pak nazýváme vulkánem neboli sopkou. Při neklidném vytváření zemského povrchu v dávné historii naší planety vznikaly sopky na všech kontinentech.
Nejbouřlivější vývoj se odehrál na březích Tichého oceánu, zejména v jeho západní části. Většina vulkánů ostrovních říší Tichomoří má typickou stavbu. Vypadají jeden jako druhý. Lávy, kameny a popel, které sopka při výbuších vyvrhuje, tvoří postupně na úbočí hory nové a nové vrstvy. Hora mohutní, zvyšuje se a vytváří tak typický vulkanický kužel. Sopce, která vzniká přikládáním nových a nových vrstev, říkají vědci stratovulkán. Většina činných vulkánů v Tichomoří je ve stavu, kdy říkáme, že vulkán dříme. Jako by sopka odpočívala a nabírala nových sil k dalšímu výbuchu. Sopeční spánek nelze samozřejmě poměřovat několika hodinovým spánkem lidským. Vulkány dřímou často i několik století. Jen ucházející páry a plyny z kráterů a úbočí sopek, vulkanologové jim říkají fumaroly, svědčí o tom, že se v hlubinách země něco děje, že sopka ještě nevyhasla. Plyny z hlubin ucházejí na povrch i drobnými trhlinami. Kolem nich se často objevují výkvěty síry usazené z nejtypičtějšího sopečného plynu, syrovodíku. I čerstvá žlutá síra je svědectvím toho, že vulkán stále žije. V hlubinách země pod vulkány je obrovský tlak. Místa, kde se například stlačené plyny či vařící voda dostávají znitra na povrch, jsou jakýmisi pojistkami připomínajícími bezpečnostní ventil na maminčině papiňáku. Jednou z nejslavnějších sopečných oblastí země je souostroví Nový Zéland na jihozápadě Tichého oceánu. Takzvané bahenní sopky vlastně žádnými sopkami nejsou, ale souvisejí se sopečnou aktivitou opravdových vulkánů. Výběry plynů a vařící vody jsou právě v bahně novozélandských sopečných oblastí dobře vidět a slyšet. Dalšími ventily, které se občas uvolňují a snižují tlak v podzemí vulkánu, jsou gejzíry. Přírodní vodotrysky vařící vody. Pro gejzíry je nejtypičtější to, že fungují jenom občas. Když jsou v klidu, můžeme se do jejich jícnů klidně i podívat. Voda v podzemí se ohřeje až na teplotu několika stovek stupňů Celsia. Nemůže se však přeměnit v páru, protože je pod velkým tlakem. Studená voda v jícnu gejzíru funguje jako zátka. Když se i ona ohřeje a v podobě páry unikne, sníží se v gejzíru tlak, přehřátá voda v hloubce se změní v páru a ta vyrazí spolu se zbytky vody na povrch. Po nějakém čase gejzír přestane chrlit a celý proces se opakuje. I stěny toho nejlepšího kotle někdy prasknou. Klenba dutiny pod jícnem gejzíru se propadne a na povrchu zůstane zející jáma, kterou nazýváme gejzírovým kráterem. U některých gejzírů je možné vodní zátku v jícnu uvolnit uměle. Strážce slavného novozélandského gejzíru Lady Knox dokáže jeho činnost odstartovat vhozením kusu mídla.
Vzniknou výdové bubliny. Jícnu se sníží povrchové napětí vody a vodní zátka prostě vybublá. Tlak přehřáté vody z podzemních dutin vyrazí fontánu k nebi. Několik tun vroucí kapaliny vyteče během asi 10 minut. Tlak v podzemí se sníží a gejzír zmlkne. Tam, kde podzemní voda v sopečné krajině není pod tlakem a pouze volně vytéká, nacházíme prameny, které by se mohly podobat našim lesním studánkám. Kdyby ovšem neměli teplotu kolem 80 stupňů Celsia. Někdy se horkou vodou naplní přirozená přírodní prohlubeň, například spící sopečný kráter. Vznikají horká jezera. V největším horkém jezeru světa, jmenuje se Pánevní jezero, by si člověk opravdu nezaplaval. Spíše by se ve vodě teplé přes 50 stupňů Celsia uvařil. Z horkých jezer vytékají horké řeky. Na jejich březích rybáře nepotkáte. Leda takového popletu, který by si myslel, že na Novém Zélandu může chytat ryby rovnou vařené. Unikající plyny, páry a voda, tedy pojistné ventily, kterými příroda snižuje tlak uvnitř vulkánů, prodlužují období dřímání sopek. Někdy ovšem ventily nestačí a hlubinné tlaky vyrazí zátku z tvrdlých hornin a sopka vybuchne. Roztavené horniny vytékají z hlubin na povrch v podobě lávy. Žhavým a tekutým horninám vnitru země se říká magma. Při výbuchu často uletí celý vršek sopky. Vznikne obrovský kráter, který mívá i několik kilometrů v průměru. Říká se mu kaldera. Uvnitř kaldery může vzniknout další sopečnou činností nový, takzvaný vnitřní sopečný kužel. Jednou z nejkrásnějších ukázek kaldery s vnitřním kuželem je vulkán Mount Bromo na ostrově Java v Indonésii. Vnitřek jeho kaldery tvoří nehostinná planina, obklopená přínklými vnitřními srázy porostlými tropickou vegetací. Ze dna kaldery trčí mladé vulkanické kuželíky. Nevyspytatelné vulkány znamenají každodenně na naší zemi hrozbu pro 500 000 000 lidí. Přesto na svazích a úpatích sopek žije člověk. Dřímající vulkány k sobě od nepaměti přitahovali zemědělci. Ze starých stuhlých láv a sopečných popelů vznikají totiž postupným zvětráváním velmi úrodné půdy. Není tedy divu, že počet lidí žijících pod sopkami v posledních letech překvapivě vzrůstá. A zatím pár set metrů pod chodidly rolníků sbírají vulkány sílu k dalším výbuchům. Pastor Filip z vesnice Sapang Bato žije pod sopkou Pinatubo na Filipínách. Mladý křesťanský duchovní každou neděli v prostém venkovském kostele káže slovo Boží. Jinak žije prostě jako všichni ostatní negrité, původní obyvatelé ostrova Luzon. Jako všichni ostatní má početnou rodinu, žije v prosté chýši a jako všichni ostatní je vystaven stálému nebezpečí. Pro dospělé i děti hrající si v sopečném popelu je život pod aktivní sopkou něco tak samozřejmého jako pro školáky u nás abeceda.
V roce 1991 sopka Pinatubo vybuchla. Z nebes se začal sypat popel. 35 tisíc lidí muselo být evakuováno. Přestože vulkanologové varovali celé dva dny před hlavním výbuchem, zahynulo zde na 700 lidí. Během chvíle sopka vyvrhla neuvěřitelných 12 kubických kilometrů popele. Byly zasypány a doslova rozdrceny tisíce domů. Všechno kolem Pinatuba i samotný stratovulkán je z popela. Fantastickou měsíční krajinu v popelích vyvržených Pinatubem vymodelovala v posledních tisíciletích voda. Není tu nic pevného. Z popela je i samotný kráter sopky. Hluboké a nebezpečné kaňony a rokle se táhnou na desítky kilometrů od vrcholu. To, co se sesypalo v roce 1991 na hlavu nešťastným negritům pod Pinatubem, nebyl jen popel, nejmenší částečky vyvržených vulkanických hornin, ale i větší kamínky a kameny. I takhle velké byly sopečné pumy. Nejsou ničím jiným než obřími kapkami lávy, které stuhly za letu vzduchem po výbuchu. Když zaprší, kaňony Pinatuba se naplní vodou. A ta doslova před očima přetváří dna i stěny popelových roklí. Voda promísená s popelem vytváří zvláštní tekoucí bahno, které odborníci i místní obyvatelé nazývají lahar. Lehký popel unáší voda dolů do údolí a do rovin pod vulkánem na vzdálenost desítek kilometrů. Voda má usnadněnou práci tím, že částečky vulkanických hornin jsou pórovité a lehké. Dole pod horami už se nachází civilizace. Popelové usazeniny, přes které přejíždí tento typický filipínský autobus, zde ještě v roce 1991 před výbuchem Pinatuba nebyly. Sopečné pumy, které do údolí přilétly nebo je připlavila voda, sbírají místní obyvatelé jako praktický stavební materiál. Za deště se nahoru do popelových kaňonů odvažují jen ti nejodvážnější z vesnice Sapangbato. Mnoho lidí zde již zahynulo, když beze stopy zmizeli ve zvodnělých laharech. Vesničané vědí, že musí být velmi, velmi opatrní, když při lovu hledají cestu nebezpečnými kaňony. Propadnout se do řídkého bahna může být dílem okamžiku. Ani ten nejlepší plavec není schopen se při pádu do běsnícího laharu udržet nad hladinou. Obyvatelé osady Sapangbato výbuch Pinatuba v roce 1991 takřka všichni přežili. Dál si stavili své domy, dál žijí v těsném sousedství nevyspytatelných laharů a jejich děti si dál hrají v sopečném popelu. A pastor Filip každý všední den ve svém venkovském kostelíku učí děti. Učí je zpívat a učí je, aby se měli navzájem rádi. A také jim připomíná, že jsou stejné jako všechny ostatní děti na světě. Jen s tím rozdílem, že žijí pod nevyspytatelným vulkánem, který může vybuchnout za tisíc let, stejně jako zítra.
Na naší neklidné planetě máme hory plné kypící roztavené horniny. Každou minutu někde na Zemi vybuchuje sopka. Lidé se nechají ukolébat pocitem bezpečí, že když sopka nějakou dobu nevybuchla, možná bude dlouhodobě nečinná. Ve skrytu pod vodou, pomalu a postupně, nebo prudce a explozivně. Erupce sopek ohrožují i ohromují. Pro záchranáře je to věčný boj a nejlépe se tomu předejde evakuací ještě před výbuchem sopky. Umí nelítostně ničit, ale jsou i nezbytné pro život na Zemi. Na aktivních sopkách nebo blízko nich žijí miliony lidí. Horká láva reaguje s podzemní vodou a to je výbušná kombinace. Sopky po miliardy let utvářely povrch Země, atmosféru, poháněly evoluci a později i měnily běh lidských dějin. Jak se ale připravit na neustálé nebezpečí sopečného výbuchu? A co nás na něj může upozornit? Na celém světě žijí lidé bezprostředně ohrožení katastrofou. Ta bublá pod povrchem Země. Udeří z nebe, nebo nás zaplaví z moře. Ale nejsme vydáni na milost a nemilost pouze naší planetě. Mnozí přišli o život také v rámci průmyslu, globálních technologií a proto, že mířili příliš vysoko. Katastrofy odhalují to nejlepší i nejhorší, co v člověku je. Jak k ním dochází? A jaké ponaučení si můžeme vzít pro příště? Červený kód. Merapi na Jávě je nejaktivnější sopkou v rámci Indonésie. Z jejího téměř 3 kilometry vysokého vrcholu často stoupá dým nad 400-tisícové město Yogyakarta. Je to jedna z nejhustěji osídlených oblastí na světě. V těsné blízkosti Merapi žijí miliony lidí. Takže i malá erupce sopky může mít rozsáhlý dopad. Ale tahle erupce malá nebyla. Koncem října 2010 se Merapi začala chvět. Uvolnily se laviny. Vulkanologové zaznamenali nárůst seismické aktivity až na 500 záchvěvů za jediný víkend. Podle jejich přístrojů roztavená láva vystoupila asi kilometr pod povrch. Ve stavu pohotovosti musí lidé, zejména v blízkosti řek pramenících na sopce, být neustále ve střehu. Sopka může vybuchnout kdykoliv. U řady sopek tyhle signály máme a nakonec všechno usne. V případě Merapi, pokud pozorujeme tuhle souhru faktorů, tak se celkem jistě něco stane. Zlověstný sopečný dom hrozil přetečením okraje kráteru. Sopečné domy vznikají, když příliš viskózní láva nemůže vytéci, takže se vzdouvá nad jícnem sopky. Tento se každý den zvětšil přibližně čtyřnásobně.
Takový zvětšující se dom je potenciálně nebezpečný, bez ohledu na aktivní erupci. Takový dom je jako hromada kamení, která roste. Nebo i kdyby nerostl, je topograficky nestabilní, může se zbortit a sjet. Když se sopečný dom zhroutí, obvykle vznikne takzvaný pyroklastický proud, a to je jedno z největších nebezpečí, jaké sopky na Zemi představují. října 2010 vyhlásila indonéská vláda nejvyšší stupeň výstrahy. Merapi začala soptit a nejméně 19 tisícům lidí z 10-kilometrového okruhu byla nařízena evakuace. Merapi je určitě jednou z nejsledovanějších indonéských sopek. Jsou u ní non-stop. Den poté Merapi vybuchla. Nebylo to překvapení. K menším erupcím dochází každé 2 až 3 roky a k větším asi jednou za 15. Tentokrát ale vybuchla nezvyklým způsobem. Erupce v roce 2000 se lišila tím, že magma jakoby bylo nasycenější sopečnými plyny. Proto došlo k výraznému výbuchu s postranními výstřely sopečného popela a úlomků hornin, které se pak valily v pyroklastickém proudu. Pyroklastický proud nebo mrak je rychlý příval horkého plynu a horniny. Rychlost může být až 700 km v hodině a teploty přes 1000 stupňů Celsia. Vlivem velké rychlosti a žhavých plynů spálí vše, co mu stojí v cestě. Pokud člověka nezabije už zásah některým z úlomků, udusí se plynem nebo se upeče vysokým žárem od toho proudu. Proč je Merapi tak výbušná, pochopíme, když si ukážeme, co se děje pod povrchem země, ve zdroji sopek a zemětřesení. Zemská kůra se skládá z více částí zvaných tektonické desky, které jsou v neustálém pohybu. Proto se v řádu delších geologických období posouvaly a měnily světadíly. Tektonické desky plavou na podloží a jejich okraje do sebe narážejí a posouvají se po sobě. Při posunu jedné desky přes druhou vznikají nová pohoří nebo světadíly. Pokud se jedna deska vsune pod druhou, dojde k recyklaci zemské kůry. Jak se deska zasouvá hlouběji a hlouběji do zemského pláště, zahřívá se a začíná tát. A právě tato roztavená hornina, neboli magma, se začne tlačit vzhůru přes překryvnou desku a pak se vylije na zemský povrch ve formě řady sopek, kterým v Tichomoří říkáme ohnivý kruh. Na takzvaném Tichomořském lemu vidíme řadu zlomů, dlouhou skoro 40 000 kilometrů. Obepíná celý obvod Pacifiku a je v ní přes 80% všech aktivních i spících sopek na Zemi. Jen v Indonésii je těch aktivních 129. Mezi ně patří i sopka Merapi. Ale vědci si kladou otázku, proč je právě Merapi tak výbušná. Na konvergentním rozhraní desek se typicky vyskytuje velmi viskózní magma, které může obsahovat hodně plynu. A právě ta plynná fáze dodává energii pro opravdu prudké sopečné erupce.
V ohnivém kruhu je více rozpuštěných plynů, protože se tam dostává mořská voda a další složky, které se snadno vypařují. Rozpuštěná voda má o hodně jiný objem než plynná a rozpínání plynu vede k těmto prudkým erupcím. Za posledních 12 000 let se všechny velké erupce, kromě tří, odehrály v ohnivém kruhu. V něm leží i Merapi, která zdaleka ještě nevyhasla. A nejen ona. Ohnivý kruh, Tichomořský lem, vede také přes Japonsko. Podobně jako Indonésie je 100milionové Japonsko hustě zalidněné a s více než stovkou aktivních sopek. Japonské souostroví je v podstatě tvořeno stratovulkány. Ontake, 200 kilometrů západně od Tokia, je druhou největší japonskou sopkou po Fuji. Od velké erupce v roce 1979, která se obešla bez obětí, zůstávala 35 let v klidu a mířila na ni řada turistů. Až do 27. září 2014. Stovky pěších turistů, kochajících se rozhledem u vrcholu, překvapilo něco nemyslitelného. Pár minut před polednem on také bez varování vybuchla. Ozvalo se zadunění a z jedné strany hory se vyvalil žhavý popel a jedovaté plyny. Bylo to naprosto nečekané. Několikrát jakoby zahřmělo a brzy začali někteří návštěvníci sestupovat celý pokrytí bílým popelem. Řekl jsem si, to bude asi vážné. Erupce Ontake byla silná a nikdo ji nepředpověděl. Pro japonský meteorologický ústav to bylo určitě překvapení. Erupce Ontake se nedala předpovědět, protože nedošlo k obvyklým seismickým jevům, způsobeným tlakem magmatu a předcházejícím výbuchu. Erupce Ontake byla takzvaně freatická. Způsobily ji přehřáté páry. Při erupci způsobené párou máme masu magmatu deroucí se na povrch, kde se setká s masou vody. Buď podzemní nebo povrchové. Voda se přehřeje na páru, která je pod tlakem, a pokud tlak roste, mohou vzniknout praskliny. A tlak se náhle uvolní výronem horké vodní páry, se kterou se zároveň vyvrhne spousta jemných úlomků horniny. Ze svahu sopky se řítí smrtící pyroklastický příval žhavého plynu a prachu. A samozřejmě všechny turisty, kteří šli pěšky k vrcholu, toto mračno zahalilo. Proud úlomků a páry sahal až 3 kilometry od zdrojového kužele. V den po výbuchu mařila pokračující aktivita Ontake práci více než 200 záchranářů. Yeah.
Bohužel jsme museli záchranné práce pozastavit kvůli sopečné aktivitě. Je to smůla a bezmoc. Jsme dobře vybaveni, ale proti síle přírody nic nezmůžeme. Musíme vzít na vědomí skutečnost. Do měsíce od první erupce dosáhl počet obětí 63. Těla 6 turistů se nenašla nikdy. Je zřejmé, v čem spočívá nebezpečí těchto erupcí. Jsou silné, nepředvídatelné a ničivé. Ale i relativně klidné sopky mohou působit zkázu. Časté a působivé výrony lávy přilákají do Národního parku Hawaii Volcanus 2,5 milionu návštěvníků ročně. Nejoblíbenější atrakcí je sopka Kilauea, nejdéle sledovaný trvale soptící vulkán. Soptí od roku 1983. Je to poměrně snadno navštívitelná sopka, protože většina její činnosti je pomalá a klidná. Na některých místech teče láva a převažují výrony lávy nad erupcemi. Ale tenhle relativní klid je právě jen relativní v porovnání s jinými sopkami. V květnu 2018 se v okolí objevily nové trhliny, z nichž až do výše 50 metrů stříkala láva, chrlil ničivý plyn a letaly sopečné pumy. Momentálně je asi 3 kilometry odsud a pohybuje se o 100 metrů za hodinu. 2000 obyvatel byli nuceni prchnout před neúprosným proudem lávy, která pokryla 6 000 hektarů a stále přibývá. Doufala jsem, že můj dům to nezničí, ale Bůh měl asi jiné plány. Je to tragédie, ale na druhé straně je to opravdu krása, zkáza, při které zároveň něco vzniká. Jestli láva plynule vytéká při výlevné erupci nebo při explozivní střílí do vzduchu, záleží na jejím složení, na viskozitě a množství rozpuštěného plynu. Na rozdíl od sopek z ohnivého kruhu bere Kilauea lávu z hlubších vrstev zemského pláště. Proto je viskóznější a má také méně plynu. Havajská sopka sedí uprostřed zemské desky v aktivním bodě. Horké skvrně na magmatickém chocholu vycházejícím z velké hloubky. Proto plášť taje rychleji a vzniká hodně magmatu, které se dostává na povrch pláště. Magma je tak horké, že vytvoří otvor v zemské kůře. Probourá se kudy chce. Na Havaji je největší proud materiálu z horké skvrny na zemský povrch. Tím vzniká takzvaná štítová sopka. Ty patří k největším na Zemi, ale vidíme z nich jen vrcholek, který vyčnívá z oceánu jako špička ledovce. Štítový vulkán vzniká postupným ukládáním vrstev chladnoucí lávy. Rozhraní těchto vrstev je slabší než okolní hornina a láva, která se jimi pod ohromným tlakem tlačí, vytváří v hornině praskliny. Jedna z nich v roce 1983 upozornila na začátek soptění. Lávu nic nezastaví, když přijde, tak přijde. Lávové proudy nejsou nikdy předvídatelné. Množství plynu, které se uvolní, nejde nikdy předvídat.
Výbuchy nejsou nikdy tak prudké, aby dosáhly až do stratosféry jako úsopek ohnivého kruhu, ale s ohledem na člověka mohou stejně zabíjet a také se to při erupcích už stalo. Člověk si připadá dost bezmocný, nemůže s tím nic moc dělat. Mírně se svažující štítové vulkány ostře kontrastují s kultovním obrysem stratovulkánu, který je obecně nejničivějším typem sopky. Stratovulkán je to, co si většina lidí typicky představí jako sopku. Je to kuželovitý tvar, vznikající opakovaným vrstvením lávy nebo prachovitých úlomků horniny. Stratovulkány narůstají při každé erupci chrlením úlomků, popela a lávy. Výbuch stratovulkánu tvořeného vrstvami stuhlé lávy a sopečného popela může být zvlášť ničivý. Proto je tak důležitý evakuační rádius u sopek, kde máme doklady o předchozí aktivitě a kde je možnost, že se bude v budoucnu opakovat. U stratovulkánu Merapi se ukázalo, že evakuační rádius 10 kilometrů pro druhou fázi erupcí nestačil. Týden po jeho začátku se ze svahu hory vyvalily lávové bomby a pyroklastické proudy. Mám strach a proto se snažím zachránit všechny sousedy. Činnost Merapi provázely sopečné pumy. U stratovulkánů je to běžný jev. Jsou to kusy poloroztaveného magmatu, které ze sopky vyletují po balistické křivce. Okolí vulkánu zahalil popel a dobytek se udusil. Tisíce obyvatel, kteří zpočátku odmítli opustit své statky na úrodných svazích sopky, proudili do provizorních bezpečnostních přístřešků. Byli jsme na trhu v Bato a přikázali nám evakuovat se, protože tu začal padat písek. Tak jsem utekl. Mějte na paměti, že sopečný popel není jako popel z ohniště. Netvoří ho uhlík, ale křemík. Dráždí oči, nos a hrtan. Při delším působení se smísí s tělními tekutinami a zacementuje plíce. 6. listopadu, dva týdny po první erupci, už měla zakázaná zóna velikost 20 kilometrů a odešlo odtud na 200 tisíc lidí. Už jsme tu moc dlouho a máme z té situace strach. Žádala jsem prezidenta, aby nás přesunul na bezpečnější místo. Aby mohli děti zase chodit do školy. V blízkosti soptící sopky hrozí řada nebezpečí. Ale úřady se při útěku tisíců lidí ze zón kolem Merapi obávaly i dopadů na širší okolí. Ano, chceme z Yogyakarty utéct. Z toho popela ve vzduchu je otci a bratrovi jenom zle. Máme hustou síť leteckých linek a především v asijské části Pacifiku může sopečný popel letadlo zasáhnout. Při letu přes státy jako Indonésie se stovkami aktivních sopek může teoreticky kdykoliv vyletět sopečná puma.
Chrlení sopečného popela, často na desítky kilometrů, poškozuje letecký provoz. Sopečný popel letadla poškozuje několika způsoby. Při menším množství může pokrýt okna. Viditelnost může klesnout na nulu. Ale asi nejničivější je, když se popel dostane do proudových motorů. Roztaví se na kapalinu, pokryje všechny součástky a motor se může zastavit. To je obávaný scénář, který v roce 2010 způsobil v Evropě velké výpadky. Na Islandu není sopečná činnost ničím neznámým. Jeho hornaté vnitrozemí brázdí lávové proudy a dýmající krátery. Tyto geologické jevy na ostrov ledu a ohně lákají každoročně tisíce návštěvníků. Island má množství sopek a protože skoro každých 10 let prudce vybuchují, umějí je tam velice dobře sledovat a rozumí jejich varovným signálům. Nejinak tomu bylo u Eyjafjallajökull. Seismická činnost začala v okolí zasněžené sopky v roce 2009 a trvale se zvyšovala až do 20. března 2010. První fáze erupce byla velmi mírná. Chrlila lávu nepříliš vysoko a nebezpečí hrozilo jen na místě. Hlavně turistům, kteří se na vlastní pěst vydali k aktivnímu čelu proudu. Když jsem se dozvěděla o erupci sopky, řekla jsem si, že sem vyrazím. Zamluvila jsem si víkend a podívala se na sopku. Byla úžasná. Ještě mě škrábe v očích z toho popela. Ale užila jsem si to. Přes noc ze stínu ledovcem pokryté sopky evakuovali asi 500 obyvatel. Mnoho lidí, kteří sem přichází, to tu nezná. Možná poprvé dostali výzvu k evakuaci, nevědí, jak reagovat. To je pro nás největší problém. Zemětřesný roj 13. dubna signalizoval začátek druhé fáze erupce. Ledovec na vrcholu aktivní sopky v zásadě vede k mnohem explozivnějšímu projevu. Magma zahřeje led, led roztaje, voda ochladí magma a nastane velmi explozivní erupce. Sopka soptěla do června a vychrlila do atmosféry odhadem 250 milionů krychlových metrů sopečného popela. Při erupci Eyjafjallajökull v roce 2010 vanul vítr nezvyklým směrem a unášel popel z Islandu přes Evropu až do Afriky. Popel se vznesl jen asi 10 kilometrů do atmosféry, což je nevýznamné v porovnání s jinými světovými sopkami, ale stačilo to k jeho odnosu tryskovým prouděním nad evropský kontinent. Většina evropských států uzavřela svůj vzdušný prostor a během 6 dnů bylo zrušeno asi 100 000 letů, což postihlo 10 milionů cestujících a asi 40% světové letecké dopravy. Letecká doprava měla ztráty odhadem 1,7 miliard dolarů. Je frustrující stát celé hodiny ve frontě a na konci zjistit, že není nic, ani vlak, ani letadlo. Nemůžu se dostat zpátky, musel jsem čekat 7 dní nebo se pokusit dostat domů jinak. Erupce Eyjafjallajökull podnítila výzkum možností zmírnění škod.
Kromě experimentálních zařízení na detekci popela se zavedly systémy včasného varování a globální komunikační sítě. Máme na světě síť 9 spolupracujících poradenských center varujících letadla před očekávanou nebo probíhající sopečnou činností. Za pomoci satelitního zobrazování i pozemního pozorování. Obvykle můžeme v řádu minut varovat i již letící letadla. Jakmile dojde k první erupci a letadla se odkloní nebo přistanou, značně se sníží jejich ohrožení. Na letištích na Jávě zavládl chaos, protože Merapi soptěla už druhý, třetí i čtvrtý týden. Sopečné erupce mohou trvat dny, měsíce až roky. Průměrná doba trvání je asi 3 až 9 měsíců. Lidi, kteří během té erupce v roce 2010 zůstávali, vláda neustále varovala. Dostali předpovědi, co se dá od sopky očekávat. Naléhali na evakuaci. A většina obyvatel se neevakuovala z nejrizikovějších zón, v Indonésii zvaných červené zóny. A indonéská vláda tenkrát opravdu těžko přesvědčovala obyvatele, že ta hrozba je skutečná a že je v jejich nejlepším zájmu odstěhovat se z blízkosti sopky aspoň nakrátko. Proč ale někteří místní v takovém ohrožení neuposlechli nařízení k evakuaci? Pro mnohé bylo opuštění dědičných statků neméně nebezpečné než hrozba Merapi. Žít na svahu něčeho takového asi není nejrozumnější, ale pokud jde o dostupnost nemovitostí, nemá řada těch lidí na vybranou a proto tam žijí. Často je to jediné, kde si mohou dovolit koupit půdu anebo ji prostě obsadit a žít tam. Tyhle zemědělské pozemky jsou pro ně často jediným majetkem a proto jsou často neochotní tyto pozemky opustit. Sta miliony lidí na celém světě se vystavují možnému nebezpečí a žijí na aktivních sopkách nebo poblíž nich. Paradoxně tam většina z nich přežívá právě díky sopce. Celý povrch je tvořen sopečnými materiály. Sopečný materiál většinou rychle zvětrává a vzniká velmi úrodná půda. Z částeček popela se uvolňují všechny prvky, které mohou rostliny využít jako živiny. Rodiny a obce musí sami zvážit rizika a rozhodnout, zda za živobytí ve stínu sopky případně položit i život. Z popela, který po generace pokrýval obce v okolí Merapi, vznikla úrodná zemědělská půda plná živin. Ale ve dnech bezprostředně poté celé okolí dusil, podniky byly mimo provoz, školy zavřené a úroda a půda za miliony dolarů zničená. Taková je zdejší realita. Co můžu říct? Pomeranče jsou úplně zničené. Už je nikdy neprodám do Jakarty. Zdaleka největším důsledkem erupce Merapi byl spad sopečného popela na desítky kilometrů od sopky. V její bezprostřední blízkosti úplně zasypal celé vesnice i úrodu a tyto oblasti jsou dodnes neobyvatelné.
Jak vidíte, vesnice Kinahrajo je zničená. Přes 80% domů spadlo. Miliony lidí bydlí a je závislých na sopkách. A proto je třeba pochopit jejich fungování. V roce 1991 vznikl program Decade Volcanoes. Původně byl zaměřen na bližší představení rizik hrozících obyvatelům od konkrétních sopek, aby se dala lépe studovat a v případě nových erupcí rizika zmírnit. Denně zaznamenáváme počasí, kouř z kráteru, zemětřesení, vítr, teplotu a deformaci kráteru. Smyslem bylo dát dohromady vědce a odborníky na civilní obranu a jejich znalosti a stanovit plán pro zvládnutí příštích přírodních katastrof. Do programu bylo vybráno 16 sopek, včetně Merapi. Program dal výzkumníkům velké možnosti. Vedl k lepším evakuačním plánům i preventivním taktikám. K nim patří například stavba hrází. Ne proti lávě, ale proti jinému nebezpečí spojenému se sopkami. Hráz zadrží kolem 20 000 krychlových metrů sopečného bahna. Současně s erupcí Merapi oblast sužovaly i silné lijáky. Před zraky obyvatel a záchranářů se uvolnily miliony tun sopečného popela a ty stekly korytem řeky rychlostí až 60 km v hodině. Přitom urazily od vrcholu až 15 km a zaplnily ochranné hráze. Sopečné bahnotoky, tedy laháry, si vyžádali jen jednu jedinou oběť. Strategické plány, jako byl program Decade, se osvědčily. Sopečné bahnotoky jsou častým doprovodným jevem sopečné činnosti, ale často k nim dochází až po doznění erupce. Jedním z důsledků hromadění úlomků materiálu na povrchu je jeho možný pohyb při dešťových srážkách. Pak se promění v bahnotok, v Indonésii zvaný lahár. A ty často působí větší ztráty na životech než samotná erupce. Miliony krychlových metrů sopečného popela a úlomků, pokrývajících strmé svahy sopečných pohoří, jsou ošidně nestabilní. Laháry, což v javanštině znamená vlnky, pokud se dají do pohybu, mohou porážet stromy, zvedat balvany a zavalit celá města. V roce 1985 laháry o rychlosti až 50 km za hodinu zavalily město Armero a okolní obce pod kolumbijskou sopkou Nevado del Ruiz. O život tehdy přišlo 23 000 lidí. Bylo to v noci a nikdo to nečekal. Udeřilo to potichu a lidé neměli jak utéct. Z filipínské sopky Pinatubo se 8-metrový lahár spustil po silných deštích v roce 1995, 4 roky po poslední erupci. In
Každý rok se opakuje sezóna monzunových dešťů. A každoročně v příštím desetiletí budou deště znovu unášet popel po proudu. Kdo není přímo u sopky, těžko si představí její nesmírnou sílu. Ale vezměte si tak mohutnou erupci, že vytvoří v hoře kráter velký kilometr a půl a nadzvukovou rychlostí vymršťuje pyroklastické proudy. A čtyřmetrové laháry, které přemístily skoro 3 miliony krychlových metrů bahna o 27 kilometrů. Sopka Mount St. Helens nesoptila asi 100 let, takže bylo na čase, aby vybuchla. St. Helens v roce 1980 přinesla nejtragičtější a hospodářsky nejničivější sopečný výbuch v dějinách Spojených států. St. Helens byla fascinující. Takovou erupci jsme ještě neviděli. Už před květnem 1980 tam byly jasné příznaky, že se schyluje k problému. Pokud jde o seismickou činnost, na severním svahu hory vznikla vyboulenina, která měla lidi varovat, že se stane něco nepěkného. Ta boule se posouvala o metr za den, což je neuvěřitelné. Pevná zemská kůra se většinou tak rychle nehýbe. Velké nebezpečí je ledovec odlamující se ze severní strany hory. To může vytvořit velkou lavinu. Ani po vyhlášení uzavřené zóny mnoho místních nedbalo nebezpečí. Není se čeho bát, víc hrozí, že na zadní straně spadne některý z těch stromů, než že by hora vybuchla. Zemětřesení o síle 5,1 přímo pod severním svahem způsobilo největší známý sesuv půdy v historii. Tlakem nového magmatického tělesa vznikajícího v těle sopky se uvolnilo množství horniny a to vedlo k náhlému explozivnímu vzkypění sopečných plynů a odstartovalo velký výbuch. Letíme přímo nad horou svaté Heleny a není pochyb, že sopečná činnost začala. Je vidět, jak z vrcholku vyletuje kouř a popel, zejména na severní straně. Všechny erupce se porovnávají podle indexu sopečné výbušnosti, založeného na množství vyvrženého materiálu, výšce a trvání erupce. Má stupně od 0 do 8. 0 je erupce bez výbuchu. Stupeň 8 přísluší nejkolosálnějším událostem, k nímž na Zemi došlo. Mezi stupněm 2 a 8 je logaritmické měřítko, takže každý další stupeň je 10x horší než předešlý. Kilauea má stupeň 0, velmi mírný. 1000x silnější, tedy se stupněm 3, byla erupce Ontake v roce 2010. A Merapi ještě 10x větší. St. Helens měla stupeň 5, tedy 100 000x explozivnější než Kilauea. Pyroklastický proud nebyl jeden, bylo jich několik a šířili se téměř nadzvukovou rychlostí na velké vzdálenosti. Typicky si sopečnou erupci představujeme jako vertikální chrlení z vrcholu sopky vzhůru. Ale v případě St. Helens došlo k bočnímu, postrannímu výlevu. Opusťte most!
Původní exploze se usměrnila hodně do strany a vznikl nový pyroklastický proud, jaký jsme předtím neviděli. Výbušný proud tekl do vzdálenosti 40 kilometrů. Vyhladil celý Douglaskový les v bezprostředním okolí a i mimo tuto zónu byly kmeny stromů skácené ve směru tekoucího proudu. A na obvodu byla velká oblast se spáleným nebo ožehnutým porostem. To znamená, že teplota proudu byla vyšší než 300 stupňů Celsia. Většina z 57 známých obětí se udusila sopečným plynem a popelem. U několika z nich byly příčinou smrti popáleniny. V době erupce 1980 byl na vrcholku St. Helens sníh a před erupcí tam byly i malé letní ledovce. Erupcí se většina sněhu dala do pohybu a rozbily se i ledovce. A z toho nakonec vznikla takzvaná kamenná lavina a bahnotok, který způsobil škody až do vzdálenosti 60 kilometrů od sopky. Prach z první erupce hory svaté Heleny se rozšířil nad 11 amerických států na 6 tisíc kilometrů čtverečních a způsobil škody za miliardy dolarů. Po erupci Merapi v roce 2010 zůstalo mnoho obětí. 353 lidí zahynulo, stovky byly zraněny a tisíce dalších postihly následky zamoření popelem. Přesunout se muselo na 200 tisíc lidí, škody na obydlích a hospodářstvích byly nevyčíslitelné. Teprve po 6 týdnech se Merapi uklidnila natolik, aby mohly úřady snížit stupeň výstrahy a povolit návrat obyvatel. Ale Merapi má neklidné spaní a je otázkou času, kdy se znovu probere. Lidé se nechají ukolébat pocitem bezpečí, že když sopka nějakou dobu nevybuchla, možná bude dlouhodobě nečinná. Ovšem lidský život i paměť mají kratší trvání než většina sopek. Pro snížení rizik se lidé musí naučit, co od sopek očekávat. Často půjde hlavně o poučení ze všech minulých i nynějších erupcí. Koordinované studie jako program Decade Volcanus může naznačit, kde asi dojde k příští možné katastrofě. Pokud sledujeme, kam se posouvají zemětřesení, můžeme sledovat směr magmatu a přesně předpovědět počátek erupce. I geologické záznamy mohou přispět k lepšímu porozumění sopečním jevům. V usazeninách se dají dohledat a studovat stopy řady různých jevů. Hodně spoléháme na to, že z určitého chování předpovíme, co to udělá potom. Není to vždycky zaručené, ale určitě to pomůže pochopit, co to dělá. A tak bez ohledu na to, co o sopkách víme, nebo jak dobře jsme připraveni, vždycky musíme čekat i něco zcela nečekaného.